Já jsem jednou, když jsem jela do školy, tak já jsem těch kartiček měla hodně, zkoušela jsem si to v autobuse a tak krásně se mě ty kartičky rozsypaly, že už jsem to nikdy neudělala. Bratr je příliš malý, rodiče tomu nerozumí, máte příliš odborné téma nějaké, je fajn vzít si mazlíčka anebo plyšáka. Jo, mazlíček bude strašně rád, že na něho mluvíte, on vám sice nerozumí, ale to vám tomu vůbec nevadí, hlavně je, že se mu věnujete, jo, takže vlastně je to win-win. A teď bych představil následující rektorku, Monču Kopeckovou. Monča nám ukáže, jak si efektivně zapamatovat. Své znalosti předává nejen ve škole, na které se učí, ale i na soukromých lekcích. Chtěla bych vás přivítat na své dnešní přednášce. Tak já se pokusím nazdílet vám svou prezentaci. Tak, kde ji máme? Tady ji máme. Tak, doufám, že ji všichni vidíte a tu prezentaci jsem nazvala Od vyhazovu k červenému diplomu. Proč? Je to velice jednoduché. Když jsem studovala bakalářský obor biochemie, tak vlastně měli jsme tam jednu přednášku, a sice přednášku z organické chemie, kterou vy, kteří víte, o co se jedná, tak určitě tušíte, že to nebylo nic jednoduchého. A já jsem ji zvládla vlastně až na děkanský termín, takže mému C-čku předcházela 4 F-ka, což teda hrozilo vyhazovem. Ale už jsem tady tento pocit nechtěla zažít a nechtěla jsem zažít ani to, že když jdu na přednášku, tak vlastně něco nevím. A tak jsem se začala věnovat efektivnímu učení a hlavně tomu, jak když se něco snažím naučit, tak abych si to dokázala i vybavit a zapamatovat. A díky tomu jsem vlastně v navazujícím magisterském studiu biochemie dosáhla na červený diplom, takže to mi hodně pomohlo. A já bych se ráda s vámi dneska chtěla právě podělit o pár tipů o to, co mě vlastně funguje. Tak já si toto zhodím. Takže název té dnešní přednášky už jsem vysvětlila. Mám tu pro vás nachystané nějaké knížky, které mi pomohly, které vlastně můžete vzít jako zdroj. Potom tu mám nějaké konkrétní tipy, co třeba můžete udělat hnedka v následujícím semestru, protože přece jenom teď už je zkouškové, ale i tak byste něco z toho mohli využít ještě teď. A potom tu mám právě ještě pár tipů konkrétně na začátek semestru, co je fajn udělat. No a na konci teda mám konkrétní aplikaci, mám tam i nějaké věci na sdílení, takže to bych vám potom ukázala. Tak, název jsme si teda vysvětlili a teď k těm zdrojům. Mám tady, doufám, že to teda vidíte, mám tady dvě knihy. První kniha se jmenuje Tajemství efektivního učení a druhá kniha se jmenuje Jak se úspěšně učit. Autory tady můžete vidět a já jsem vám tady i nachystala, samozřejmě tu prezentaci vám po zkoušení nazdílím, takže všechny ty odkazy budete mít. A nachystala jsem vám tady ukázky, abyste třeba vy, co byste uvažovali o koupit té knihy, tak abyste věděli, do čeho jdete. Jo, takže teď vám ukazuju knížku Tajemství efektivního učení, tu jsem si vlastně pořídila jako první a myslím si, že na takové první seznámení je lepší, takže když to tady trošku prolítnu, máte tady nějaké konkrétní stránky, konkrétní typy, příklady, je to velice pěkně ilustrované a dobře řečené. Tak, pak tady mám ještě ukázku z té druhé knihy, i kde si ji můžete zakoupit, samozřejmě je to v podstatě první odkaz, na který jsem klikla, ale hlavně je tady taky ukázka, jo, takže můžete si to potom prolistovat, můžete se na to podívat. Takže to by byly teda ty dvě knihy, které mě pomohly. Samozřejmě internet je plný nejrůznějších odkazů, na YouTube je spousta videí, ale říkám, mě na začátku hodně pomohly tady ty dvě knížky. Tak a teď už teda k těm konkrétním typům. Jedna důležitá věc, čekání rovná se učení. Jo? Kdekoliv víte, že budete nějakou delší dobu čekat, ať už je to na zastávce tramvaje, nebo když pojedete po cestě školy autobusem, budete čekat u doktora, víte, že budete čekat třeba půl hodiny, zkuste si to učení vzít sebou.
Jo, protože vy takhle vlastně efektivně využijete ten čas. A když si to potom posčítáte, já třeba jsem jezdila do školy každý den 3/4 hodiny tam, 3/4 hodiny zpátky, to už máte hodinu a půl a za tu hodinu a půl už se toho dá poměrně dosti zvládnout. Jo, takže určitě první dobrá věc, čekání rovná se učení. Mám tu další konkrétní tip a to je teda hlavně pro vysokoškoláky, kteří třeba řekněme úplně se jim nechce chodit na přednášky, tak nejdůležitější je ta první a poslední. Jo, to jsou úplně ty nejdůležitější přednášky, protože na té první přednášce se většinou dozvíte, jak bude vypadat test, na kolik bude bodů, kdy zhruba bude, jestli třeba v průběhu toho semestru budou nějaké průběžné testy a další věci. No a ta poslední přednáška, na ní už se většinou dozvíte před termíny zkoušek, po případě, že se třeba nějaké učivo nestihlo a tak to... tak tady toto učivo na té zkoušce nebude, po případě, kde si to máte dostudovat. Takže pokud opravdu třeba přednášky nestíháte nebo se vám na ně nechce chodit, tak minimálně ta první a poslední na té byste neměli chybět. Tak. A je tu ještě jeden tip a ten souvisí s fungováním našeho mozku. Doporučuju psát si všechno podstatné, i když máte pocit, že si to pamatujete. Protože váš mozek je tak dokonalý v tom, že vás dokáže krásně ošálit. Jo? Příklad. Jsem na přednášce, pan profesor vysvětluje nějaké trošku složitější schéma a já se na to tak dělám, říkám si, jo, to je dobrý, jasně, to je jasný, to chápu. No a pak se na to večer podíváte, zjistíte, že to vůbec nechápete. Jo? Takže určitě doporučuji, i když si myslíte, že si to z té hodiny zapamatujete a zrovna v té chvíli to chápete, i tak si to napište. Protože když si to nezopakujete, z té hlavy se vám to vykouří. Jo? Takže určitě píšu všechno, co je podstatné a třeba co jsem předtím nevěděla. Tak, další důležitá věc a toto se týká už v podstatě nějakého zpracování těch vašich, řekněme, materiálů. Jo, semestr už je tak nějak v průběhu, kupí se vám materiály, domácí úkoly a vám se do toho nechce. A samozřejmě čím větší je ta hromada úkolů, tím více se vám do toho nechce, že jo. To je úplně normální. Existuje na to trik, že si řeknete, že si to jenom nachystáte. Jo, jenom si nachystám tady ty knížky, které třeba zítra nebo za hodinu bych si chtěla projít. Ale už to, že si to jenom nachystáte, vás může donutit k tomu, abyste aspoň tu knížku otevřeli. A když už ji jenom otevřete, tak už si třeba přečtete první odstavec. Jo? A takhle vlastně vy se můžete dostat k tomu, že sice se vám nechtělo, ale řeknete si, jenom si to nachystám, to je otázka pár minut a pak se k tomu dostanete. Velice podobné je to, že si řeknete, že se tomu budete věnovat jenom 5 minut. Protože 5 minut to přece nikoho nezabije. Jo, to je 5 minut z celého dne, to je kratoučký časový úsek. A když si řeknete, že se třeba té matematice, kde jsou ty složité výpočty, derivace, mě se do toho nechce, já to nechápu, zkusím si spočítat jenom jeden příklad, budu se tomu věnovat jenom 5 minut, tak je možné, že u toho vydržíte třeba hodinu. Protože když už se do něčeho pustíte, tak většinou se vám nechce odcházet po 5 minutách. Jo, samozřejmě, může se stát, že jste třeba unavení a že opravdu si dáte jenom těch 5 minut. Ale pořád těch 5 minut je lepší než 0. Jo, jakýkoliv malý krok dopředu je pořád krok dopředu, nestojíte na 0. Takže určitě pravidlo 5 minut doporučuji využívat. A další věc, žádný multitasking. Jo, nedělat víc věcí naraz. Ono se nám třeba může zdát, že zvládnu tohle, dělám to všechno naraz, tady si chystám přednášku, tady si četuju s kamarády a ještě u toho mám puštěné na pozadí nějakou písničku. Vám se může zdát, že to všechno stíháte, ale ve skutečnosti dochází k tomu, že váš mozek přepíná z jedné činnosti na druhou a tím pádem ho to víc vysiluje. A vy si třeba zapamatujete daleko méně věcí, než byste potřebovali. Toto úplně neplatí, pokud děláte dvě činnosti, u jedné musíte přemýšlet a u druhé ne. Krásný příklad, umývám nádobí a u toho si třeba opakuju látku.
Tady to funguje, protože samozřejmě umývání nádobí máme všichni zautomatizované a tím pádem nemusíme nad tím přemýšlet. Ale pokud bychom měli třeba se snažit něco naučit a u toho zpívat, to jsou dvě kognitivní činnosti, dvě činnosti, o kterých přemýšlíme a tím pádem, pokud máme pocit, že to zvládáme, tak se děje to, že ten mozek nám přepíná. Jo? A není to vůbec efektivní. Takže určitě, určitě doporučuji multitaskingu se vyhnout. Tak, konkrétní tip na začátek semestru, který mě teda hodně, hodně pomohl. Je fajn, pokud, a univerzity to samozřejmě mají, když si v informačním systému projdete dopředu sylaby předmětu. Jo, podíváte se, co všechno je třeba potřeba zvládnout v průběhu toho semestru, jaká témata na vás čekají. Je super tady ty informace si vypsat na jeden list papíru všechny předměty. Jo, třeba organická chemie, zkouška ta a ta, je tam tohle a tohle, počet bodů na splnění je takový. Druhý předmět, angličtina a zase nějaké informace k tomu. Pokud to budete mít napsané na jednom papíře, máte to krásně přehledně a tím pádem to budete mít hezky u sebe a budete v tom mít jasno. Lepší, než kdybyste to měli napsané na 20 papírech a 18 toho potom hledali ke konci semestru. Jo, takže toto určitě doporučuji. A pak, když si to takto dopředu připravíte, vezměte si to na ty přednášky a doplňte si tam aktuální informace, které vám vaši vyučující na té přednášce sdělí. Tak, co tu máme dál? S kým a s čím se učit? Pokud nemáte třeba nějakého dobrého spolužáka, s kým byste se chtěli učit, tak váš nejlepší pomocník na skupinové učení je váš plyšák nebo váš mazlíček. Jo, je dokázáno, že pokud my se tu látku snažíme někomu jinému vysvětlit, tak se to velice dobře naučíme. A říkám, pokud nemáte nikoho jiného, pokud třeba bratr je příliš malý, rodiče tomu nerozumí, máte příliš odborné téma nějaké, je fajn vzít si mazlíčka anebo plyšáka. Jo, mazlíček bude strašně rád, že na něho mluvíte, on vám sice nerozumí, ale to vám tomu vůbec nevadí, hlavně je, že se mu věnujete, jo, takže vlastně je to win-win. Tak, a potom tu mám aplikaci, můžete vidět, jmenuje se Anki App a předpokládám, že spousta z vás, když se na střední škole učila slovíčka, měli jste kartičky. Na jedné straně český význam, na druhé straně anglický význam. Jo, a možná jste si to zkoušeli se takhle ta slovíčka naučit. Tady tato aplikace v podstatě funguje na ten stejný princip, ale má tu výhodu, že ty kartičky se vám nerozsypou. Jo, já jsem jednou, když jsem jela do školy, tak já jsem těch kartiček měla hodně, zkoušela jsem si to v autobuse a tak krásně se mě ty kartičky rozsypaly, že už jsem to nikdy neudělala. Takže tady v této aplikaci se vám kartičky nerozesypou a hlavně je tam i algoritmus, který vám ty kartičky, které vám jdou hůř, bude nabízet častěji, než ty, které vám jdou lépe. Takže samozřejmě i třeba ta těžší slovíčka nebo ty těžší definice si daleko jednodušeji zapamatujete. Takže to je, jak se učit a teď k tomu, jak si pamatovat. Protože samozřejmě to, že se něco naučím, ještě neznamená, že si to budu dobře pamatovat. Možná jste taky někdy zažili, že jste se učili celý den, celý večer a pak jste se na to za dva dny podívali a pamatovali jste si z toho třeba jenom 20%. Je to z toho důvodu, že náš mozek zapomíná a to je přirozená věc, aby se ten mozek nezahltil. Jenomže co s tím, když já si opravdu potřebuji něco zapamatovat a ten můj mozek vyhodnotí, že to nepotřebuji a tím pádem to zapomenu. Jsou na to nástroje a já jsem právě spojila tu aplikaci s těma kartičkama právě s tím, jak si správně opakovat. Tak, ukázala bych vám teď, jak vypadá ta aplikace. Mám tady odkaz na web. Tak jo, a tam vlastně nebudu přihlášená, takže já vám ukážu, mám tady i obrázek takto nachystaný. Tady máte vlastně dny v týdnu, zaznamenává se tam, kolik kartiček jste si který den zapamatovali. Tady máte různé balíčky karet, to znamená, můžete tam mít třeba jednotlivé předměty nebo jednotlivá témata.
A tady v tomto sloupečku máte procenta, to znamená, na kolik procent ten daný balíček umíte. Kdybyste si ten balíček potom rozkliknuli, tak byste viděli samostatně jednotlivé kartičky a hned vlastně zjistíte, jak vám která otázka, popřípadě slovíčko, jde nebo nejde. Jo, já jsem tak měla v tomto nahrané celé otázky, to znamená, když jsem se učila třeba na zkoušku z biosenzoru, tak první otázka, co jsou to biosenzory, další otázka, co jsou to elektrody, další otázka, jak se využívají enzymy v biotechnologiích. Ano, a z druhé strany jsem vždycky měla tu odpověď. Jo, takže to využití nejsou jenom slovíčka, ale v podstatě cokoliv. Dají se tam nahrávat obrázky, dají se tam nahrávat zvuky, písničky, takže můžete si ty kartičky vytvořit tak, jak vám vyhovuje. A co je ještě super, tak není to jenom webová stránka, ale je to i aplikace, přičemž ty kartičky se vám ukládají do cloudu. Takže když vy tu aplikaci budete mít nainstalovanou jak na počítači, tak třeba v tabletu, tak v telefonu, tak všude to budete mít zálohované, všude to uvidíte a nemusíte se v podstatě ani připojovat na Wi-Fi. Jo, pokud to teda budete mít jako tu aplikaci a můžete si třeba teda opakovat v autobuse, v tramvaji, popřípadě mi v Brňáci v Šalině. Tak, takže to jsem v rychlosti, v krátkosti představila tu aplikaci a teď si to spojíme s Ebbinghausovou křivkou zapomínání. Tak, pan Ebbinghaus byl Němec v minulém století a on právě přemýšlel nad tím, jak vlastně to fungování, jak to zapomínání funguje a přišel právě tady s touto křivkou, možná ji znáte. Když se něco chceme naučit, tak v tu chvíli, kdy se to snažíme naučit, tak si ty informace můžeme pamatovat klidně i ze 100%. Ale už, a můžete to vidět i tady na té křivce, už v první hodině si pamatujeme jenom 60%. Ve dvou hodinách už jenom nějakých 35%. Jo, a pokud si to neopakujeme, tak ta křivka nám klesá, klesá, klesá. No a z toho, co jsme se původně naučili, tak si můžeme pamatovat třeba jenom 20%, což je opravdu málo. Jo, tak mám tady dva příklady. Když se něco naučím a pětkrát po sobě hnedka si to zopakuju, tak v podstatě tady s tou křivkou mě to nic neudělá. Jo, pořád za pár dnů si budu pamatovat jenom 20%. Ale pokud se to třeba odpoledne naučím, tu danou věc, a zopakuju si to až večer, a pak následující den, a pak třeba za dva dny, za čtyři dny, no tak najednou se může stát, že si pamatuju až 80%. Jo, takže je spíš důležité tady to opakování si naplánovat, nakouskovat a dodržovat to. Potom, když jsou tam ty větší časové úseky, tak je v podstatě jedno, jestli si to opakujete po 5 dnech nebo po 7 dnech, ale důležité je, že si to opakujete. Jsou studie, které říkají, že na to, abychom si něco přesunuli z krátkodobé paměti do dlouhodobé paměti, tak průměrně potřebujeme 7 opakování. Jo? Takže pokud si něco opravdu chceme zapamatovat, je potřeba, abychom si to dostatečně zapamatovali. Samozřejmě některé věci si pamatujeme lépe, některé hůře, ale právě ty, co si hůře pamatujeme, tak ty bychom si měli opakovat častěji. Tak, a teď to spojíme. Já jsem vám nachystala tady, jak je napsané tabulka, tak je odkaz. Nachystala jsem vám odkaz právě na tabulku, která vám pomůže v podstatě v monitorování toho, jak si opakujete. Tak, dala jsem vám tady příklad, máte tu i vysvětlivky, máte tu popisky, jak s tou tabulkou pracovat. Tak, já když to vezmu, měla jsem na státnicích jedno téma bioenergetika, mám tu příklad 3 otázek. U je, když jsem se tu otázku začala učit, takže tady mám 1. května, 2. května, fajfku, ano, učila jsem se. Jednička, jestli jsem si to ještě ten den večer zopakovala. Mám tu fajfku, super, opakovala jsem si to. Pak je tu dvojka, to znamená opakování 2. den, 4. den, 7. den, 12. den. A pak si to můžete opakovat třeba jednou za měsíc, ale budete si to pamatovat právě tím, že si efektivně opakujete. Není nutné si to opakovat každý den. To by zabralo moře času a bylo by to zbytečné. Jo? Opravdu stačí, když
A ze začátku si to opakujete hojněji, no a pak ty intervaly časové si zvětšujete a zvětšujete. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že opravdu mám to na sobě vyzkoušené a ještě teď bych vám dokázala zopakovat některé otázky, které jsem se učila třeba před rokem a půl na zkoušku z DNA diagnostiky. Jo, takže určitě, určitě doporučuju. Tak, to by bylo ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak určitě pište do chatu. Já tady budu. Budu tady vlastně po celou dobu konference, takže kdyby vás cokoliv zajímalo, nestyďte se ozvat. Já děkuji Monče za velmi inspirativní přednášku.